Inspirare, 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 inspirare. Dobrý den vám všem, vítám vás u dalšího dílu podcastu Inspirare. Můj život ovládá technologie a příroda, říká můj dnešní host. Také říká, že podnikat pouze pro peníze nestačí. Sedí tu se mnou Filip Molčan, úspěšný sociální podnikatel, cestovatel, fotograf, ochranář přírody, vizionář, jeden z průkopníků české startupové scény a mimo jiné spolumajitel vývojářského studia Good Sailors. Zaměstnává také handicapované programátory. Filip opakovaně bodoval v anketě o nejlepšího sociálního podnikatele a britský list Financial Times ho zařadil mezi stovku největších inovátorů střední Evropy. V IT sektoru se prosadil v Silicon Valley a bydlí v Roubence v Doubici. Vítej, Filipe. Dobrý den, ahoj. Filipe, ty jsi před lety sepsal 100 věcí, které chceš za svého života stihnout. Jak to s tímto seznamem vypadá dneska? Vypadá to dobře z toho pohledu, že ty věci s něj mizí a přibývají nové a myslím si, že to je super věc udělat si vždycky nějaký takový pohled zpátky třeba po roce. Já se na ten list vždycky dívám na začátku roku, kde si z toho zkusím vytáhnout nějaký věci, co bych si ten rok mohl splnit sobě nebo ostatním a pak na konci roku, jestli se něco z toho povedlo nebo nepovedlo. A kdy jsi udělal ten první seznam, před kolika je to lety? První seznam, to si nepamatuju si to přesně, ale už to bude určitě víc jak 10 let třeba. Jak se moc proměňuje smysl těch přání? Proměňuje se. Já na začátku, já mám takový heslo žít život tak, aby si člověk plnil své sny. A jak člověk stárne, tak se mi to trošku mění z toho plnit si své sny k tomu plnit ty sny i lidem kolem sebe. Takže tam některé moje věci v uvozovkách moje zmizely a přibyly věci, které udělají dobře a udělají radost lidem kolem. Jsou tam věci, které jsou hmotné, jsou tam zážitky. Je to takový pelmel, jakože ohromných věcí, velikých a maličkostí, které samozřejmě taky dotváří tu mozaiku toho smyslu, těch přání. Je to tak, je tam toho spousta. Jsou tam věci od úplných drobností, typu naučit se hůlkama jíst, což dodnes neumím, takže to už tam je přes těch 10 let. A není to asi nic úplně jako náročného, předpokládám. Až po věci materiální, něco si koupit, a nejvíc je tam asi jako věci, které se týkají nějakého dobrodružství, zážitků, anebo učení se nějakých nových věcí. Co jsi se třeba naučil za dovednost za poslední tak rok, dva? Naučil v úvozovkách, měl jsem tam i takový ty chlapský věci, jako naučit se třeba střílet z pistole a podobné věci. Ale mám tam věci naučit se jako líp znát hvězdy, naučil jsem se některé věci v přírodě, tím jak jsem začal víc chodit a chodit na nějaké další trasy, tak to jsem tam měl spoustu věcí, které bych se chtěl naučit, aby člověk uměl rozdělat oheň a takový jako základní věci v divočině. Takže od tady těch věcí po čtení různých knih a podobně. To je moc hezký. Myslím, že to potom může demonstrovat i nějaké zhodnocení vlastních jako hodnot nebo vlastního směřování, když si takovýhle seznam člověk napíše. Hezký. Jo, určitě. Já to beru určitě zas tak, že to není úplně dogma, že by člověk neměl být jako nešťastný, pokud si tam napíše věci a nedaří se mu je plnit. Já to beru jako takový volný seznam. Takže některé věci jsem z toho vyškrtnul, protože prostě po těch letech mi nepřišly už tak důležitý a nepřišlo mi, že bych po nich tak toužil a vyměnili to jiné věci. Takže je to spíš takový cvičení, který si myslím, že když si člověk jednou za čas udělá, tak to určitě nikomu neublíží. Filipe, jak bys popsal vývoj tvé kariéry? Vývoj mé kariéry? Kdyby ses měl představit z pohledu toho, jak jsi začal podnikat, nebo co jsi vystudoval a kam to směřovalo postupně? Tak já jsem odjakživa mě
přitahovaly počítače a přitahovalo mě podnikání. Už na základní škole jsem vydával časopis Computer, a takže to se se mnou táhlo celou dobu. Takže asi už od té základní školy jsem měl za cíl, že bych chtěl jednou nějak podnikat a dělat něco s technologiemi. A pak jsem šel studovat, studoval jsem jaderku, ze který jsem utek a nedokončil jsem ji a založil jsem Good Sailors. A tam jsem strávil většinu času, kolem roku 2010 jsem zkoušel štěstí v Silicon Valley s nějakýma dalšíma produktama, s nějakýma dalšíma firmama, to mi dalo taky strašně moc. A ta proměna byla spíš asi, tam mě hodně pomohlo to Silicon Valley a ten startupový svět, že jsem si to vyzkoušel, takže jsem šel taky jako od studenta do podnikání, potom do takového toho tvrdého biznisu, kdy jsem chvilku si říkal, že nejlepší, co člověk může udělat, je udělat nějakou obří firmu a změnit svět. A pak mi tak nějak došlo, že to asi není ta správná cesta a že možná bude lepší měnit ten svět třeba lokálně, třeba míň, ale tak jako upřímnějc, když to tak řeknu. Mm-hmm. Jaká byla ta zkušenost v Silicon Valley? To myslím, že by mohlo mnoho lidí zajímat. Nebo možná, jestli i můžeš říct, co to vůbec je, to, co se tam vůbec děje a jak se tam dostane jako český kluk? Je to dneska už... Já budu mluvit asi o tom, jaký to Silicon Valley bylo v tom roce 2010, protože dneska už je trošku zkažený, i když teď už se zase začíná pomalu trošku z toho hrabat ven, ale v té době to byla opravdu meka všech ajťáků z celého světa, meka všech inovací, kde opravdu vznikají nebo vznikaly zajímavé věci, vznikly tam zajímavé firmy, to je prostě dodnes. Znamená, je to nějaká oblast kolem San Francisca, zhruba 80 kilometrů, taková čára nebo taková oblast od San Francisca po San Jose zhruba, kde vzniklo historicky spousta zajímavých firm, Apple, Microsoft a další, takže tam je jako hodně zarytá ta mentalita vymýšlení nových věcí, což je fajn. A já jsem se tam dostal tak, že jsem měl samozřejmě štěstí, že jsem potkal jednoho zajímavého člověka, se kterým jsme do toho společně šli a který, když to řeknu upřímně, měl finance na to podpořit finančně, protože i v té době odjet do Silicon Valley na nějakou dobu není úplně levná sranda. A dalo si, myslím, nám to oběma jako hodně. Je ten biznis v té době tam byl jako hodně jiný oproti České republice. Když se na to podívám zpětně, tak jsou věci, které si myslím, že se u nás pořád ještě úplně nezměnily. Typicky třeba se v Americe asi všeobecně jako mnohem víc cení neúspěch. Kde u nás, když člověk mu zkrachuje jedna, dvě firmy, tak většina lidí už se na něj kouká skrz prsty. To je nějaký loser a s ním nechci mít nic společného. V Americe je to přesně naopak. Tam, když si člověk jde pro nějaký peníze k investorům, tak ty jsou rádi, když člověku zhynulo pár firem a rozbil si někde ústa. Jako cení se ta zkušenost. Cení se ta zkušenost. Přesně a tak. Toho, jak se k tomu člověk postaví. Jo, jako, přesně tak. Jako a výzva. Samozřejmě berou to tak, že když člověk už udělal nějakou zkušenost a z nějakého důvodu mu ta firma skončila, tak už je menší pravděpodobnost, že ten průšvih bude opakovat po druhý. Takže se s tím v zásadě zmenšuje riziko neúspěchu a opravdu si tam toho cenějí. Pak mi přišlo fajn, že se tam dá jako snadno dostat na zajímavý lidi. Že tam lidi tak jako předpokládají tou mentalitou, že z každého může být jako příští Zuckerberg nebo něco podobného, takže není problém se tam spojit se zajímavýma lidma. A v té době mi přišlo, že se tam tak jako víc ty firmy mezi sebou pomáhaly. Nechci říkat nezištně, protože samozřejmě každý jako tušil, že jednou by se mohla mu hodit ta pomoc od toho druhého zpátky, ale prostě to tam fungovalo dobře. Byla tam, nebo necítil jsem tam takovou třeba závist a podobné věci jako v Čechách. No. Jaký je tam poměr žen a mužů? Tak v té době tam bylo více mužů, teď se to asi jako mění, samozřejmě v tom IT pořád jako těch mužů asi je víc, ale těch žen přibývá, takže to určitě jako se tam nějakým způsobem lepší. Nemyslím si, že tam jsou nějaký jako dogmata, že by jako ženy jako tam neměly být nebo něco naopak, ale to si myslím, že je věc, která jako začíná být trošku trendy i pro ty ženy. I ty ajťáci se asi staly trošku víc trendy než před 20 lety, kdy to byly ty upocený doma, schovaný u počítače ve flanelový košili. Takový ty noční typci. Přesně.
kdy přišlo to rozhodnutí, že se vrátíš zpátky, že třeba tam nezůstaneš na pořád, nebo že změníš trošku směr? Tak my jako z biznisového pohledu jako nebyl úplně plán zůstat tam navždycky, to jsme tam opravdu jako chtěli získat nějaké zkušenosti, spustit nějaké produkty, kde něco se nám povedlo, něco se nám nepovedlo. A z lidského pohledu to přišlo poměrně brzy. To byl takový vývoj, kdy první měsíc, když jsem tam byl, tak jsem si říkal, wow, to je super, tady odsud už se nikdy nevrátím domů, tady zůstanu. Druhý měsíc člověk viděl už trošku tu realitu a třetí měsíc už jsem věděl, že jako na biznis je to jako skvělý místo, ale na žití a vychovávání dětí jsem si to jako neuměl představit díky tomu spotřebnímu způsobu života a dalším věcem. To jsem věděl, že tam bych nechtěl, aby vyrůstaly moje děti. A kudy pak teda vedla cesta do Doubice, do Českého Švýcarska, kde žiješ? Tak ta vedla, ta tam zamířila tak jako náhodou, kdy jsme neměli úplně v plánu se sem přestěhovat. Hledali jsme se ženou nějaký bydlení v Děčíně, protože tam odsud jsme původem. A byla tam chybně zařazený inzerát mezi bytama tady té chalupy. A já jsem ze srandy řekl, pojď, pojedeme se tam podívat, tam jezdíme občas na výlety a myslel jsem, že mě pošle manželka někam, protože v té době jsem byl jako takovej opravdu typický ajťák, kde jako sekiru jsem v životě neměl v ruce a podobně. A přijeli jsme se tam podívat a nějak to na nás dejchlo, tak jsme si řekli, že jo, že to zkusíme a od té doby jsme tam... Že jste hledali byt a mezi byty byla omylem zařazená tahle roubenka, kterou vy jste si nakonec koupili. Filipe, jak jsi zapadl do doubické komunity? Já doufám, že snad dobře. Bylo to pro nás velký překvapení, protože my jsme jako opravdu, tak jak to říkám, to opravdu bylo, že jsme jako, my jsme si vůbec nic nezjišťovali o té obci, kam se stěhujeme. My jsme si nezjišťovali opravdu, jako, opravdu nic. A pak jsme začali zjišťovat, že to jako není asi standardní obec, že tam je jako dost zajímavých lidí kolem a že ta komunita tam jako funguje jako úžasně. Takže to, že jsme tam do toho zapadli jako rychle, tak jako po vesnicku, kdy samozřejmě jsme se museli nejdřív tam řádně seznámit se všema místníma a jsme tam rádi. Máš takovou veselou historku s Jardou Navarou, kterou jsem vyslechla. Ta je moc pěkná, to nám řekni. Jo, tak ta Jarda Navara je takový introduction man, který samozřejmě spoustu lidí nám tam představil a jak to bývá asi na většině vesnic, si myslím těch zdravých, že člověk se nejlíp seznámí v hospodě, tak to i bylo, takže po pár seznámeních v hospodách jsem se dostal do zastupitelstva rovnou, čerstvě. No a když jsme měli první zasedání, tak jsme to pak šli oslavit a bylo to samozřejmě náročné a dostali jsme se někdy večer domů, to mě právě Jarda tak jako dovedl domů, protože jsem ještě nebyl tak jako vyškolený vesnicky a říkal zítra ráno v 7 tě tady vyzvednu a jdeme na procházku, aby jsme vystřízlivěli. Říkal dobrý, doufám, že si to nebude pamatovat, ráno se nic dít nebude, no ráno v 7 opravdu zvonil. Vytáhl mě ven, šli jsme se projít, tak jsem si říkal, dobrý, vystřízlivíme, no ale ona to byla zase procházka od chalupy k chalupě, seznamování s místními, kde samozřejmě na seznamování bylo další zase štamprlíčko, no, takže to seznamování bylo asi na 3 dny, než jsem se z toho pak vylízal a... V čem je specifická obec Doubice? Ty jsi říkal, že to je taková úplně jako jiná ves? Čím je specifická oproti třeba těm okolním? Já ji totiž taky vnímám, že je jiná. Je jiná. Já jako určitě samozřejmě těma lidma, který tam jsou. Ne jako všichni, ale myslím si, že se tam jako dlouhodobě, aspoň tak, jak to já vidím a chápu, tak dlouhodobě se tam drží takový jádro chalupářů, který tam je opravdu někdy od 60. let, který tam fungují, dělají divadlo a ta obec je taková jako... žije sama a ty lidi si tam ještě jako pomáhají. Já jsem si to uvědomil, když jsem začal chodit na to zastupitelstvo a to bylo vždycky hrozně hezký, protože se vždycky řeklo na zastupitelstvo a je to tak dodnes, hele, opravíme tady, já nevím, kapličku nějakou, tak a teď hned přišli místní. Já jsem architekt, já to navrhnu, já mám bagr, já pomůžu to tam odbagrovat, já udělám tohle a podobně, takže to tam jako žije, řekl bych, že je tam jako silnější vztah k té obci.
A že je to tam hodně i kulturně, což jsme taky vůbec nevěděli, když jsme se tam přistěhovali, takže prostě nějaký koncerty, teď je tam galerie dokonce, takže to je takový fajn, takže vždycky, když se mě někdo ptá, jak můžeš žít na té vsi, kde má 100 obyvatel, tam není žádná kultura, tak je. Ty v současné době řídíš společnost Good Sailors, ta má základnu v Děčíně. Čím se zabýváte a pro koho a koho zaměstnáváte? My máme takový dva směry. Jeden je čistě IT, kde děláme asi nic extra zajímavého, vývoj aplikací na zakázku pro různé firmy, dneska většinou už pro větší, hodně pro energetiku. A tam vyděláváme peníze, když to řeknu úplně na placato, a pak máme heslo té společnosti smysluplná práce pro handicapovaný, takže zaměstnáváme primárně handicapovaný, ať už vývojáře nebo jiný, a pak se snažíme ty peníze, většinu z nich nějakým způsobem vracet zpátky a dělat různé projekty, které jsou třeba i mimo IT. Takže tam děláme nějaké dobročinné suvenýry třeba pro národní parky, ze kterých většina výtěžku jde zase na podporu lesa a zvěře a podobně. Takže je to takový spojení biznisu a sociálního podnikání. Je někdy myšlení zdravých lidí naopak v něčem handicapované, myslím tím v předsudcích k práci lidí s nějakým znevýhodněním? Setkáváš se s tím stále, že třeba přijede na jednání vozíčkář a je to pro ostatní překvapení? Občas jo. Existují samozřejmě lidi, pro který to ani jako není komfortní, protože najednou nevědí moc, jak se chovat a podobně. Ale ty vozíčkáři to mají přesně jako naopak. Ty jsou většinou, jako drtivá většina z nich, jako úplně v pohodě. A spíš jako pozitivně máme ty zkušenosti, že to pomáhá třeba těm lidem si trošku srovnat priority. Takže jsme byli jako na jednáních v korporacích, kde nás dopředu varovali, že to bude náročné jednání, že tam ty lidi hrajou žabomyší války nějaký a podobně. A když tam přijel můj kolega šéf vývoje na vozejku, tak najednou žádný žabomyší války nebyly, ty lidi si to tak jako srovnali a byli schopni najednou fungovat mnohem líp. Takže nám pak volali, že ze srandy, jako že by se jim hodilo takhle těch vozečkářů víc do té firmy, kdyby to takhle fungovalo líp. To je krásný příklad. Obecně dává se handicapovaným spíš podřadná práce, myslíš? My se právě snažíme, aby to u nás tak nebylo. To znamená, my opravdu zaměstnáváme handicapovaný na pozicích ve vedení firmy a u náročných pozic, které jsou náročné i pro zdraví. Je to samozřejmě ale často o tom, co ten handicap dovolí. Někdy jako jiná možnost není, ale já bych řekl, že tady není úplně moc rozdíl oproti zdravím, že je to samozřejmě o tom, i co ty lidi chtějí dělat. A takže spíš tady tím způsobem. No. Jsou samozřejmě tím, že ti handicapovaní často pobírají nějaké finance, tak jako je samozřejmě část těch lidí, kteří pracovat ani jako moc nechtějí. Ale my se snažíme brát ty lidi, kteří jsou dost často, jako mají prostě lepší přístup k životu než ti zdraví. Máš i takovou zkušenost v rámci právě toho sociálního podnikání, že někteří podnikatelé využijí ty podmínky třeba pro začátek podnikání. Ponutnou stanovenou dobu je dodržují a jakmile skončí ty podmínky, tak vlastně veškerý smysl, sociální smysl se vytratí a oni vlastně jenom tak jako využili tu možnost začátku jako sociální podnikatel, ale není tam ten přesah? Je to hodně častý? Máš nějaký jako informace nebo povědomí o tomhle, jak moc často se to děje? Určitě se to děje. Jako dělo se to hodně historicky, samozřejmě my, když jsme začínali být chráněná dílna, tak jsme to prvních téměř 10 let jsme to tajili, protože to byla chráněná dílna spíš jako nadávka, nebo chráněná dílna rovnalo se podvodník v té době. A k nám opravdu chodili lidi, kteří, když jsme jim řekli, že jim jako dáme vejplatu, tak byli připravení nám z té vejplaty část jako dávat bokem někde a podobně, protože byli opravdu jako vycvičení z těch lidí, že je někdo zaměstnal, tak jako na voko. Chodili jim peníze za nic nedělání a půlku z těch peněz dávali zpátky těm lidem a podobně. Bylo to jakoby hodně, si myslím, pokroucený. Dneska jsem přesvědčený o tom, že je to už podstatně lepší, ale pořád jako existují určitě podnikatelé, který to buď vyloženě zneužívají, a nebo to dělají jako opravdu pro ty peníze a není tam jako ten sociální přesah nějaký, protože to samozřejmě jde taky takhle dělat.
Technologie dokázaly spojit celý svět, ale blízkost nevytvoří žádnou. Je tohle i něco, s čím se můžeš ztotožnit a proč třeba propaguješ takzvaný digitální minimalismus? Určitě, já mám technologie hrozně rád, protože toho strašně moc změnili a myslím si, že nám hodně pomáhají, ale stejně tak umějí hodně škodit. Hlavně teď díky mobilním telefonům, hrám a podobným věcem, hlavně u dětí to jako hodně vnímám a úplně se mi to nelíbí. Takže myslím si, že bychom měli být obezřetný. A má to samozřejmě nějaký důvody, že děti lidí, jako je Mark Zuckerberg, šéf Facebooku, nebo děti Steve Jobse, zakladatele Apple, tak měli doma prakticky zakázaný, nebo mají dodnes zakázaný technologie používání. Je to tam, myslím si, že teď jsme jako v nebezpečné době, protože spousta těch technologií opravdu z podstaty věci vzniká úmyslně tak, aby na nich vznikala závislost, což si myslím, že je špatně. Doufám, že se to během pár let změní, protože bojujeme proti závislosti na cigaretách, drogách a podobně, ale nevadí nám, že děti hrajou návykové hry. Takže tady to doufám, že se změní. A myslím si, že si na to musíme dávat pozor, no. Ale pořád si myslím, že technologie jsou fajn a že ten život s nima jako může být fajn, pokud to budeme brát trošku s nadhledem a s rozumem. A můžeš říct pár nějakých základních bodů, třeba čím ty se řídíš nebo tvoje rodina při používání technologií, já nevím, časový nebo nějak, jak si to uspořádáváš ty sám anebo tvoje děti? No, kdybychom to nechali na dětech, tak to bylo asi náročný. Já vždycky říkám, a je to i jedno z hlavních hesel digitálního minimalismu, dívat se na technologie tak, aby člověk měl jistotu, že to, co používá, mu ten život dělá lepším. A myslím, že je nejdůležitější tady nad tím se opravdu zamýšlet a jednou za čas se podívat na to, jak ten čas tráví člověk na mobilu nebo na počítači, kdekoliv, a jestli to opravdu je to, co chce. S dětma samozřejmě je to těžký, protože existují děti, který to vůbec nebere a kde jako opravdu problém není, ale existují děti často jako ty kreativní, který jako samozřejmě pro ně je to lákavý, protože těch věcí se tam dá dělat spousta a ne všechny věci jsou špatně. Ale já mám tu zkušenost třeba s naším synem, že když by ten mobil nebo počítač měl neomezeně, tak na něm opravdu bude trávit jako většinu času. A když ho nemá, tak najednou jde, nebo má ho nějak omezený, tak najednou si jde číst, najednou jde něco tvořit prostě tamhle z papíru a podobně, takže já jsem přesvědčený o tom, že to chce těm dětem ten čas trošku korigovat. Já jsem v tom hodně přísnej, takže náš syn, ten má zhruba půl hodiny denně na mobil nebo na nějaký hraní a podobné věci a myslím si, že to je tak jako akorát jednou za čas a ještě v té půl hodině jako nemá vůbec přístup ke všem hrám a podobně, má spíš hry, které jsou nějakým způsobem kreativní a něco mu to dává, je mu 10 let, ano, ano. A naše dcera, který jsou 3, tak ta prakticky má jenom hry a nějaký koukání na pohádky jenom o víkendech a to řekněme prostě v sobotu, v neděli, každý den hodinu a jinak taky ne. Je ten virtuální prostor taková džungle? Potřebujeme ty mapy? Tvoří někdo ty mapy? Nebo jsme takový pokusní králíci, co to s kým udělá a každý si v tom tak jako hledá nějakou cestu, ale návodů moc? No byl bych realista, ten digitální svět je prostě biznis. Velký biznis a tak je potřeba na to koukat. Takže já bych tady v tom opravdu se na to díval přes peníze. A všechny ty věci vznikají, aby to generovalo nějaký peníze, nebo opravdu drtivá většina z nich. A to je prostě realita. Filipe, ty jsi odešel z Facebooku. Ještě z nějaké sociální sítě? Nebo jsi ještě se zbavil pouze z Instagramu a z nějakých dalších fotografických, kde jsem byl, takže z pár sítí, jo. Protože jsi řekl, že už ti to právě nedělá radost. O tom jsme přesně spolu tak mluvili. Vymyslela jsi s takovou blížší komunikační náhradu a posíláš newsletter jednou za 14 dní, říkáš tomu zprávy z lesa. Jaký bylo to překlopení? Bylo to těžké se toho Facebooku zbavit? Nebo? Já bych řekl, že nejtěžší z toho byly ty obavy, než jsem to udělal. Ta realita pak byla úplně v pohodě.
Takže já jsem se toho jako dlouho bál, protože jsem si říkal, tyjo, nebudu vědět, co se děje jako v obci, nebudu vědět, co jako kamarádi, ztratím s nima jako kontakt a podobně. A takže to spíš dlouho trvalo, pak to rozhodnutí bylo jako ze dne na den, udělal jsem to teda tak srabácky, že jsem si tam změnil heslo a na náhodný, nevím jaký, takže samozřejmě přihlásit se tam jako můžu zpětně, ale je to takový blok, aby se tam člověk jako úplně nevrátil hned. A zatím jsem se tam nevrátil a musím říct, že mi to teda jako vůbec nechybí. Hmm. A ukázalo se, že ty kamarádi, kteří chtějí být v kontaktu, tak ty se ozvou stejně, ty k tomu Facebook nepotřebujou a je to, přijde mi to fajn, je to ušetřený nějaký čas, který se dá věnovat něčemu jinému. Hmm. Co jsou to zprávy z lesa? Ještě navážu. To jsou v podstatě věci, které zajímají mě. A je to kombinace věcí a zprávěček a zajímavostí z přírody, z národních parků a zkombinovaný právě s IT, s nějakýma inovacema, s cestováním a podobně. A je to vlastně taková náhrada, že mi bylo trošku líto, abych ztratil kontakt s tou komunitou těch lidí, který kolem sebe jsem měl na tom Facebooku nebo mám třeba ještě stále na Twitteru. A takže jsem si řekl, že budu informovat touhle formou. A zase mi to přijde zajímavý, protože dost těch lidí na ten e-mail odpoví a vznikne nějaká zase jako hlubší komunikace a člověk vidí, že ten zájem jako je, že je větší, protože prostě není to ten like, dát like je strašně jednoduchý, ale odpovědět na e-mail a napsat, co si člověk myslí, co se mu líbí, nelíbí, už je jako víc energie a udělá to méně těch lidí, ale zase je to prostě takový kvalitnější. No. Hmm. Takže je to takový, bych řekl, přechod od kvantity ke kvalitě. Když by někdo chtěl tvé zprávy dostávat, tak se může přihlásit na tvých webovkách k odběru. Je to tak? Určitě, je to Filip tak. Filipmolčan.com. Filipe, ty jsi taky dobrovolný strážce v Národním parku České Švýcarsko. Co dělá takový dobrovolný strážce? Tak věnuje se věcem, je to samozřejmě o dobrovolnosti, takže nikdo nikoho úplně jako nenutí, ale ty základní věci jsou od věcí jednoduchých, to jsem asi řekl špatně, od věcí typu komunikace, to znamená pomáhat návštěvníkům, říkat jim, kam mají jít, třeba poradit jim, když někde mají nějaký problém a podobně. Ale asi to gro je opravdu ta ochrana přírody, to znamená teď od jara do léta hlídat hnízdící lokality, které jsou uzavřené, aby nám tady se dařilo sokolovi a dalším ptákům. A samozřejmě hodně je to o nějakém uklízení odpadků a podobných věcech, takže spíš tady ty činnosti. No, já bych řekl, že primárně je to střežení těch nejcennějších částí toho národního parku, protože těch lidí bohužel přibývá. Bohužel tím, jak přibývá návštěvníků, tak přibývá i těch špatných návštěvníků, který opravdu jsou problematický, protože těch prostě nějaké malé procento, malé, ale je. A tím, jak přibývá v tom finálním souštu těch lidí hodně, tak je pak víc i tady těch problémů. Hmm. Existuje vůbec ještě divočina tady ve střední Evropě? To je otázka, no. To je otázka, jak tu divočinu nadefinovat. Zajišťují to třeba ty národní parky, jakože určitá část? No, oni se o to samozřejmě snaží, ale myslím si, že to je těžký, zvlášť v měřítkách našich národních parků. Asi to, že je to divočina. Pro mě divočina je to, co je ve velkých národních parcích, to znamená Kanada, Amerika, protože tam je to tak rozlehlé, že tam opravdu člověk může jít jako 3 dny lesem a může být na místech, kde ještě nikdy nikdo nevkročil. Hmm. Tady opravdu celý národní park přejdeme za 1 den, takže najít divočinu je těžký. Spíš si myslím, že je to už dneska o tom zajistit těm zvířatům aspoň trochu jako klidu, aby tady vůbec mohli žít. Hmm. Přijde mi to důležitý neustále to zdůrazňovat, protože tlaky na ochranu přírody, zvláště na úrovni národních parků, jsou veliké. Dokonce z úst některých místních podnikatelů jsem zaslechla i, co tady chcete chránit, jednoho lososa. Takový zvláštní přístup k tomu, jako hodně pouštět turisty i do právě klidových zón. Jak ty se na tuhle problematiku díváš? Já si myslím, že to je jako hrozná krátkozrakost těch lidí. Je jako překvapující, že hodně tady to říkají lidi, kteří tady mají třeba nějaký biznis. A ten biznis je na vás, ten tady mají díky Národnímu parku a díky té přírodě. A
přitom jako nejsou ochotní nějak zásadním způsobem chránit. Takže to je pro mě vždycky jako překvapení a fakt tomu jako nerozumím, protože když by se postupovalo tak, jak oni říkají, tak tady za chvilku ty lidi jezdit sem nebudou, budou jezdit na jiné místa a oni nebudou mít ani ten biznis. Takže já si myslím, že je to o nějaký rozumný udržitelnosti a o tom, aby se to zkombinovalo nějak smysluplně. Já samozřejmě chápu, že lidi chtějí chodit do přírody, že jsou lidi, kteří nebaví chodit po značených cestách a chtějí si jít nikam do lesa, ale to si myslím, že pořád ty národní parky nabízejí, protože ve druhé zóně se může chodit člověk kam chce a té první zóny nebo dneska klidové je tak malý procento, že mi přijde rozumný aspoň tady ten malinký kousíček nechat těm zvířatům. No. A já si myslím, že ten problém je opravdu příliš mnoho lidí jako celkově v té oblasti pak nakonec, protože jako jak jsem říkal, těch neukázněných je malinko, ale když dohromady těch lidí sem přijdou opravdu miliony, tak pak samozřejmě v těch absolutních číslech to není úplně malý počet. A byl bys proto spoplatnit vstup do Národního parku? To je asi těžká otázka. Já bych byl určitě pro nějakým způsobem regulovat ten vstup. Takže možná spíš než celkově říct, každý, kdo jde do parku, tak zaplatí, tak mně přijde možná zajímavější nějak jako regulovat počet těch lidí. Dělá se to tak i jinde ve světě a spíš jakoby o té regulaci toho počtu, než že by se na tom jako mělo úplně vydělávat. Ale samozřejmě i ten vstup do parku placený je nějaký jakoby blok pro některý lidi. A mně tady to přijde třeba fajn, jak to funguje, jak jsem říkal, v té Americe, v Kanadě, kde ten jednorázový vstup do parku je relativně vysoký, nebo před pár lety to bylo třeba $20 jakoby za vstup, což není úplně málo, ale stejně tak si tam můžete koupit za $70 neomezený vstup na celý rok do všech národních parků. Takže jít nějakou cestou, kdy to nebude bolet ty, který k té přírodě vztah mají, a ty to nebude blokovat, a protože ty tu jako rádi uvidíme a ty, po kterých zbyde spoušť a musí se po nich uklízet, tak ty ať přispějou, nebo nejlépe, ať se bude jezdí vůbec. Ty jsi také autorem produktové řady Wolfie. Už jsi se trochu dotkl, když jsme představovali tvoji společnost, téhle věci. Co to je? Co to je za produktovou řadu a k čemu je určena? Zase to vzniklo při cestování, kdy člověk, když jsem byl v národních parcích různě po světě, tak jsem si vždycky říkal, jaký tam mají hezký suvenýry a tady mi to vždycky v Čechách chybělo, nějaký smysluplný věci, který by si člověk koupil a nebudou to věci, které si doveze domů a za měsíc vyhodí. Takže jsme si řekli, že zkusíme udělat nějaký fajn suvenýry z národních parků v České republice a zároveň, aby to pomáhalo. To znamená, snažíme se vyrábět suvenýry, trička, mikiny, hrnky, nákrčníky, věci, které člověk bude nosit, které jako mají nějakou přidanou hodnotu, jsou nějakým způsobem z ekologických materiálů a podobně. A hlavně většina toho výdělku jde zpátky do národních parků, to znamená na podzim se z toho kupovaly tady budky pro netopíry a ty peníze se vrací zpátky do té ochrany přírody. Plán. Já vím, že ta Wolfie řada je tady pro Národní park České Švýcarsko. Zahrnujete i jiný národní parky? Teď připravujeme projekt s jedním dalším velkým národním parkem, kde budeme pokračovat s podobnou řadou, tak snad to vyjde a chtěli bychom určitě to nějakým způsobem rozšiřovat na další národní parky nebo třeba i na chráněné krajinné oblasti a nějakým způsobem s tím pomáhat. No. To je krásný projekt. No. Jednou z tvých činností, Filipe, je také podpora cestování pro handicapované. Když je někdo omezený v pohybu, kam se může obrátit? Ty máš nějakou platformu, kde se sbíhají informace o cestování? Snažíme se o to, není to úplně můj projekt, je to primárně projekt kolegy Jirky Mauleho, který je na vozíku, a kolegyně Marušky Harcubové, což jsou lidi, kteří prostě srší elánem do života a rádi cestují. Takže jsme udělali takový trip advisor v uvozovkách pro handicapované, to znamená, je to thisway.org a tam se dají najít typy, kam vyrazit a kde je to jak přístupné s vozíkem a podobně. Protože právě ta naše kolegyně Maruška Harcubová, ať už je na vozíku, tak s mamkou procestovali prostě celý svět téměř. A vůbec se toho nebojí, takže ty pomáhají s tím pak tam dávat i ty místa, kde třeba oni byli a podobně. Protože pro ty handicapovaný je
nejcennější informace od jiného handicapovaného se stejným postižením, protože to je pro ně jako jediná asi jistota, protože často, když je někde něco označeno, že tohle je pro vozík v pohodě, tak to ještě neznamená, že pro každý vozík a tak dále, takže oni si cení těch informací od, z té své komunity. Jak vidíš budoucnost turismu letos? Letos. Krátkodobý výhled. No, já se přiznám, že nevím. Jsem na to zvědavý, jak to bude vypadat. A opravdu nevím, jestli bude tady u nás v Čechách narváno, nebo nebude, nebo jestli už lidi budou chtít vyrazit do zahraničí. Opravdu nevím. Je to taková velká neznámá, no. Je to pro mě velká neznámá a nedokážu asi to odhadnout. No. Ta pandemie toho hodně změnila. A vůbec nevidím do lidí, jak to budou vnímat, jestli budou cestovat míň a spíš lokálně, anebo jestli naopak už toho mají dost a budou chtít vyrazit do světa. Uvidíme. Těžko odhadnout. Filipe, když se podíváš tak jako vnitřně po našem regionu, je něco, z čeho máš obavy, nebo něco, co naopak ti dává naději, nebo oboje? Obavy mám trošku právě z toho overturismu. A z toho, že i třeba v naší obci ubejvá domů, který si staví lidi, aby tam chtěli žít, a přibejvá domů, který tam staví lidi čistě pro biznis, tak to, z toho mám trošku strach, aby jsme tady nebyli taky jako jednou malá strana v Praze. Ale na druhou stranu, to je to B, bych řekl, že přibývá lidí, kteří se sem přistěhovávají z důvodu, že chtějí být blíž přírodě, hodně umělci a podobně, takže mě dělá hroznou radost, že se sem vrací, nebo možná jenom je objevuju lidi, kteří už tady byli, ale že je tady poměrně hodně opravdu zajímavých lidí, který mají tomu regionu co dát. A díky nim je tady jako pak fajn žití. Pár let zpátky, vždycky, když člověk řekl, že bydlí někde u výběžku, tak to bylo takový, ježiš, tam jsou ty nepřizpůsobiví. A dneska, když to vidím, tak s tím souhlasím, jsou tady nepřizpůsobiví, ale já beru nepřizpůsobiví právě jako ty umělce a ty zajímavý lidi, kteří tady žijou a kteří si myslím, že tomu regionu dávají hodně. To je právě i smysl teda těchto rozhovorů, který i dneska tady spolu vedeme, ukazovat, že Šluknovský výběžek je místo pro život. Je to takové trochu zase jiné přispění, právě možná taková protiváha tomu, že se tady hodně propaguje turistický ruch a samozřejmě i my z něj nějakým způsobem těžíme, ale jsou tady i lidi, kteří poskytují služby právě těm lidem, co tady žijou, dělají něco zajímavého, našli si tady to, co je může i třeba nějakým slušným způsobem živit, ať už rukama nebo hlavou. Takže i vlastně smysl těchto podcastů je ukazovat ty lidi, kteří tady žijou, kteří sem nejezdí jako na chalupu. A to je skvělý. Díky za to. Já taky moc děkuji, Filipe, za rozhovor. Držím ti palce ve všem, co děláš, ať se ti daří, a možná ještě na závěr, jestli nás můžeš pozvat někam na výlet, co se ptám každého hosta, na nějaké místo, které třeba ty máš rád a je tady z regionu. Do Lužických hor. Dokud tam není narváno, jít se potoulat po lese. Asi nic víc, neřeknu asi konkrétní místo, ale kamkoliv, kde je prostě pěkný les. Ještě tam ty místa jsou i bez kůrovce, tak jít se projít tam. Tak jo, buďte kreativní. Děkuji ti, Filipe, že jsi přišel. Moc. Vám posluchači děkuji za poslech, mějte se hezky a inspirujte se. Z krásné Lípy přeje příjemný den Irena Kubicová. Inspirare, inspirare.